Ahoj, já jsem Martin z Reinetu a moc rád bych vás pozval na workshop Budování otevřené firmy. A tam bych rád zazdílel naši Reinetí cestu, jak jsme se dostali z úplně tradičně řízené společnosti přes postupné zveřejňování důležitých informací, jako je business plán, účetnictví, všechny porady nebo třeba mzdy, až po rozdělování zisku zaměstnancům nebo status nevyhoditelnosti. Hlavně ale bych se upřímně rád dostal do takové širší debaty a vytáhl ze všech přítomných vaše zkušenosti, možná dotazy nebo obavy, které můžete mít. A za sebe vám chci slíbit, že půjdeme absolutně na dřeň. Přijďte.